No, to víš, že to je jako jasně, já. Ne, no, tak třeba skákal pes. Počkej ještě. Teď moment. No jo, to teď, když mi nedáte ani chvilku na přípravu, to je tak jednoduchý. No, dobrý, tak teďka tako. Žabí vody třeba. Tak nám řekni, jak se jmenuješ a odkud jsi přijela. Já jsem Aneta Kajserová a přijela jsem z Kaplice. A co nám zaspíváš? Teče voda, teče. Super. Teče voda, teče. Od potoka k řece namluvil si mladýho.